Takže, čusák, nusák, dámy a pánové, já, mé jméno je Kakac Game, teď mám jenom menší přezdívečku Mr. L. Jestli se chcete zeptat, proč se jmenuji Mr. L, tak to si nikdy nedozvíte. Protože to vám na to můžu odpovědět, ale tyhle dyně, když v téhleté hře do nich vlezete, tak vám sami na ně odpoví. No nic, nezapnu jsem tohle jenom kvůli toho, abych tady něco to... Už jsem v minulém videu, nebo u předminulého videa, jak jsem vám říkal, toho Mr. L, tak jsem tam už někomu snad, jakoby, prostě... Mohla jsem se změnit raket, to je jedno. Tak jsem tam už říkal, že prostě se jmenuje L, takže teďka budu na chviličku L kvůli menším diskriminacím. Menším exekucím, nedělám se prdou, žádná exekuce zde není. To nezdi do svého týmu, ano, samozřejmě. Jak jinak, že... donesu jí do svého týmu a tím to pro mě hasne. Co jsem teda chtěl? Jo, ten příběh jsem sliboval svého minulého videa. A rozhodl jsem se, že ty příběhy budu říkat pokud možno, tak se budu snažit furt nějaký ten příběh vyprávět. A právě teď začínáme vyprávět. Takže jdeme na to. No, budou to spíš příběhy, co to je za hovado? Ta sraní čurák jeden. A se zabnu maličky zablkákat se hajzla. Hajzla ta jednoho asa. Já mu dám tomu čurákovi jednomu vyjebanému. Hop. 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 Ojoj. Ojoj, to jsou výbušniny. To jsou výbušniny. Oj. To vypadá zajímavé. Takže bude to o tom, co se stalo teď posledně. A jelikož to, co se stalo posledně, mě úplně celého změnilo, tak je to to, že kluci... Hop, kurňa! Ty fuko, jsem chytrý. Uj, uj, dobré, dobré, dobré. A teď posledně se stala taková menší nehodička, že, no spíš zkrat, mému kámošovi Adrianovi zkratulo hlavena. Kecam, neskratulovalo, ale no prostě zapískal jak nějaké dítě, divné, prostě úplně tak zapískal divně, pro mě ty pěnované, jak je držím v ruce. Tak to vypadá, jako kdyby držel tuto, tak to vypadá, no prostě stala se taková věc, že Adroš, můj kamarád, je chytrý, je nejchytřejší člověk na světě. No a tímhle tím chci jen dát najevo to, kdo mě zabil. Já jsem zabil asa, dobrá. A rozpakal jsem sebevraždu, jasné, to je značka, vždycky sebevražda, nejlepší sebevrah, dva nejlepší sebevrah prostě. On zapištěl, tyjo, bylo to velmi zajímavé, jak on ten kluk piští, také pištěníčko, pištění, nějaké šmejděníčko, šmejdění, no, jestli znáte. Letaj, letaj, kamu! Jo. No, tak. Prostě, hele, jde o to, že je strašně chytrý a připadá mi zajímavé, jak on co to? Aha. Jo, tak. O. A teď nahoru. Dobré. No, jsem další vlajk, a to je v pohodě. To zvládnu, tyjo, jsem nejlepší. Nejlepší s tím. No, každopádně jde o to, že teda, jak říkám, můj, já jsem zahořel, čurák je ten vyjebaný, dobře, dobře, pojď, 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 žádná agresivita, všechno se projevuje redspawnem, za všechno může redspawn, to si zapamatujte, za všechno může redspawn, nebýt redspawnu, tak je polovina mého života v pohodě, ne? Moro, co respawnuje, tyjo, já jsem úplně gangster, úplně gangster.
To je hajzl, to je člověk, to je vědvaný, to je. To jsem nechtěl, já jsem právě, že chtěl zrovna vyletět. A jak říkám, nebýt respawnu. Ty jsou fakt tak debilní. Oh. Ale tam pěkně vykropím. No nic, jdeme zase k tomu Adrianovi. To je teda můj kámoš, se jmenuje Adrian. Nebudu říkat příjmení, aby tady nebyla žádná diskriminace další a emigrace a další takové ty hloupiny pro hlupé děti. Takže, jde o to, že prostě on začal tak píšť, ona byla matematika, on byl úplně, nevím co, nějaký zkrát, ne, to nebyla matika, bylo něco jiného, ale prostě udělal tak prostě úplně se celý, co, on chce mít jaká 47, mu dám hajzlovi, vyčurá nemoč, takový, to bych musel dal takový bum. No, takže mu nějak asi ruplo v hlavě. A stal se taková menší nemoc, pekámec. No asi víte, co se stane. Dobr, taky oheň. Oj. Spider-Man mě zachránil. Jo, takže, jak říkám, stalo se prostě to, že on... já jsem zhořel, já jsem se zapálil. Já jsem se chytře zapálil. Uj. No a stalo se teda to. Dobrdele. Stalo se, kakac zabil Imori. Kakac spáchal sebevraždu. Samozřejmě, sebevražda i skvalitní, nejkvalitnější věc, co si jste ve hře můžete přát. Prostě hodit sebevraždu. Ano, tohle chce každý. Každý chce hodit sebevraždu a stát se sebevrahem. Uj, svého týmu! Tak. Oj, to jsem nechtěl. Tady to hoří, že? Nehoří. Ale je to pojď. Proč se zabijím? Kakac spáchal sebevraždu, já jsem takový kakac. Takže zpátky k Adrianovi. Adrian teda byl matika. A on, ne, proč? Jsem s tou matematikou, pane bože. Dynamitikovno. Čikvitovou bombu. A prostě on úplně takový zkrat přišel, jak říká pan učitel z matematiky, a bylo to strašně divné. On úplně byl taky divný. On už jako malý byl taky divný strašně. Ale nevím, proč on se takový prostě narodil. Asi. No, ale o to nejde. Jde o to, že... Co to do prdele? Kaká se spáchal sebevraždu asi polovinu svého života, nebo vlastně mě nikdo asi nezabil, že? Napište mi klidně do komentářů, jestli mě někdo zabil, nebo jsem takový debil, že jsem se fakt natolik sebevraždil. Že jsem natolik dobrý, že házím vlastně, že jsem úplně sebevrah. Výborný, normálně ten tatník, co by se hodil přímo někam do píče. No prostě, ten Adrian, představte si, je výtvarná výchova. Co to do prdele? Čekytová bomba. Je výtvarná výchova a on prostě tak zapískal, jak nějaký divný člověk. Mimozemšťan normálně. Jsem si připadal tu, co se dělám, že to je ze mě srandu, ne? Jaký dítě, ne? To tak zapištělo nějaký zvíře normálně. Já jsem řekl, ty pičo, co to asi tam může být? A pak jsem si všiml, ty Adrian to píská. Aha, kvalitní řešení, to mě ještě nikdy napadlo. Třeba nikdy bych nedokázal říct. Ale já zabiju svého přítele, ne? Já ho zabiju. Kapka, to zabil malička, ty tam bude kakat, zabil svýho přítele. Imori ho. No tak nemá ten kokot, tam chodím najít horem. Ale spodem. Kdo mi tady dává headshoty? Čuráček jeden. No nic. Takže pěkně jim to tam zapálíme. Jo, a ještě jednou k tomu Adrianovi, o čem jsem chtěl mluvit. Takže, Adrian, on ten teda ty pískal, to bylo taky divné. Nakonec jsem dostal poznámku, tím se to vyřešilo celé.
tady to je jak v požáru, ty nějakém. Oj, oj, oj. O, parkourista, vezmu si čikvitovou bombu. Pičo. Parkour. No to není parkour, to je nějaký letající zbyny něco. Zabil jsem z vás nepřítele. Nemám přátelé. Skoč nahoru. Skoč nahoru. Doručil mi přátelskou vlajku. To my vyhrajeme, to prostě nejde, aby to nevyhrál, aby to nevyhráli naši. My to vyhrajeme, dámy a pánové. No o to vlastně nejde. Jde o to, abychom to zvládli. Jde o to samozřejmě, abychom si popovídali, jak jsem doufám, že to udělal. Ale já nevím, proč se mi prostě nechce mluvit. Jsem natolik inteligentní, že jsem prostě nechce mluvit. Oho, zapalil jsem se přítele. Žádné přátelé nemám. Dopr, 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 dopr. No tak. No teď jsem se zabil vlastně sám, takže teď mi to úplně ukradené. Já se spawnu do vzduchu prázdna, že? Dva. Počkej. Ne, bomby nechci, díky. Díky ale za moc užitečnou radu. Kupujte bomby, je kvalitní. O. Nevím, co to jsou za lagy. Každopádně, co to jakýkoliv. Tupr! Čít, co jsem hodil se ve vrát? Nebo mě někdo zabil? A spíš jsem možná. Black Zombie i Mori. Black zabil i Mori. Nikdo nezabil, jsem si zabil sám. Super, Marek se bebrá. Kaká, co se bebrá? Ryb. Nemáš žádné kamarády? Žluťasci nemají kamarády. No ale představte si, prostě výtvarná výchova. Prostě máte jenom kreslit. Nebo prostě nějaký váš přítel, nějaký klučina prostě, se rozhodne zapískat, nebo co to bylo, nějaký pískant. Ty pičo, se lekl. Neměl čas promýšlím plán. Ty, co to je? Co to je za negra? Co to? Tak zase zpátky. Jo, doručil. Promiňte, já jsem neměl teď trošku čas. Jelikož jsem legálně úplně legálně jsem dorazila nějaká poštěčka, tak jsem se s ním neobtěžoval samozřejmě. A kdo by se chtěl obtěžovat se starou plesňou nějakou zubařkou? Co to do prd, co to do prdele? Já to hodím parkour. Kudy, já měl jsem balko, no. Tak to zabil. Asa. A kdo zabil mě? Kdože mě zabil? Black spáchal sebevraždu. Ty vole, co to do prdele bylo? Viděli jste to taky? Nějaký italianský něco? Vůbec jsem nepochopil, o co go, ale myslím, že tady v této hře je to úplně jedno. Když mi tady už volala pošťačka, tak myslím, že... Jinak, Králík Matýsek se má velmi dobře,
Co to do prdele? Co to do prdele je? Jestli zjistíte, co to je, napište mi to do komentářů. A ne, já chci furt malé rakety. Vystřelím mu to, vole, do hoven. Ty vole. Doručil jsem zase vlaječku. Ty hajzle, vole, co si myslíš o sobě? Čuraček jeden. Všechno mu ukážu. Ovládnu celý svět? Oh, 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 oh. Oh no, oh no. Zase malé rakety. Nebudu si s tím ke starosti. Jo. Ale já myslím, že jediný, kdo zde pracuje, jsem já. Pokud někdo... Co to je? Vážně? Do prdela. Spáchal jsem sebe vraždu jenom tak. Jak Black zabil kakace, sám jsem sebe vraždil. Dobře, zabil mě, ale to je jedno. Mám tady další příběh, který se mi stal. A jde tentokrát o něco úplně... Úplně divnýho. Prostě člověk nezažije tohleto jenom tak denně. Stalo se mi, že jsem normálně jednou jsem hrál Counter Strike a víte, co se mi stalo? Ne. Ne, hovado, jednou zasraný. Víte, co se mi stalo? Já jsem získal granát a nějakou zbraň a nebyl jsem vyhozený se tým. Pokud neznáte Counter Strike, tak je to úplně jedno. V každém případě asi víte, co to je vyhození z týmu. Asi víte, ne? Pokud ne, tak to jste teda ještě větší kokoty, jsem fakt neviděl. Ty pičo, hajzlu jeden vyčúraný čuraku. Čuraku jeden. Sraný. No to neodhodíš ani, jak umíš pěkně střílet. Když se mi někdo vzpomne, tak ho nastřel. Jezu. Jo. To je normálně za Spider-Man. Jestli znáte Spider-Mana, no kdo by ho neznal. Tak, to je normálně Spider-Man. Jsi normálně Spider-Man, dáme pánové. Spider-Man. No, to počká, to chci. To bude nadějně. O, chtěl bych místo dynamitu, ne. Místo granátu je to, nemyslím, govno. To je strašně dobré. Nevím, ještě jsem to nepoužíval. Oh. Dobré, jak? Napalm. To je lepší než ty. To je mnohem lepší, ty. Ty vole, ale to už mohl bych se, kolik mám procent, 36, to je úplně jenom. Dámy a pánové, začínáme druhý příběh. Ne, třetí už příběh. Hladu jedno. Třetí příběh. Musím si dát na to malou raketu, malokvalitní rakety. A jdeme na to. Jste tak
chtěli vyprávět. To mám dětství. Nebo top 5 faktů o mě. To asi ne. No tolik asi mě nechcete, ne? Na fakty. Normálně mi napište, tyjo, jestli chcete streamy. Přemýšlím totiž nad tím, že bych někdy udělal stream. Hele, hajzl, čurak jde. Vole. Co to za čuraka, vole? Vole, hovno. No a... Kakad se zabil Asa a... Kdo zabil mě? Aha, Imur je zabil mě. Jo, tak už vím, komu nemám věřit, kdo je na mě fakt nasraný. Že jsem ukradl vajíčku. Oh, co to máme? Co to bude? Balonek? Čemu balonek? Hovno. Podle mě teda. Hele, zvedni s... A teď se respawnu do té díry, ne? No, klasika. Hop. Hop. To je úplně jak Spider-Man. Agent 007. A to se, na to mrdám. Ne, já chci zpátky svého medvíčka. Já chci zpátky svého medvíčka. Ještě medvíčka, ještě něžně na tě medvíčka, jak žijí kokotí a neumíte a pro mě něžně na tě vůbec a pro mě něžně na to a to je, jo, vítězství, doporučuji na přátelskou vlajku. Kdo je nejlepší? Vlajky. Kakac, 14 vlajek a kolik jich má pít? Jo, 20, oni dali jenom 2. On dvakrát zapítí 177, smrti 53 a to je 215, ale zabili jenom 30 lidí. Kolik zabil Kakac Game? 51 a 14krát jsem dal. No to je dobré. Kdo zabil nejvíce? Nejvíce zemřel Black a kdo zabil? Imory zabil, no tak ten zabil samozřejmě i mě, že své přátelé. Tak řeknu další příběh až potom. Pokračování příště u dalšího videa. Tohle je už moc dlouhý video. Čusák, nusák.